Sešli jsme se, abychom zde znovu požehnali tento kříž, který zde stával na tom rohu. Podrobnosti, jak probíhala rekonstrukce, tak nám řekne pan starosta, místo starosta. Měli jsme tu čest vysvětit kříž, který zde stál až do roku 1947, poté byl přemístěn z neznámých důvodů a vrátil se na místo samé letos. Já bych chtěl poděkovat zejména naší historické komisi, paní Jelinkové, panu Moravcovi. Chtěl bych poděkovat za dobrou spolupráci s církví, která nám umožnila zpřístupnit Ivančickou věž a tyhle ty památky vrátit na místo samé. A jsem velice rád, že tyhle ty historické skvosty se zase vrací tam, kam patří. S Kristem dosáhneme také věčné slávy vzkříšení, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Jsme konečně naplnili to známé úsloví o tom, že kdo se nesrovná s minulostí, nemůže se srovnat s přítomností a budoucností. My jsme pod ten kříž nechali uložit ostatky zemřelých, které jsme našli při archeologických výzkumech před kostelem v bývalém hřbitově, a to posvěcení bylo obzvláště pro ně symbolické.